ateliér se nachází v prostorách muzea a komunitního centra obce Žarošice. Já tu mám pronajatý malý ateliér s málo čtverečními metry, tak proto moje výtvarná díla v volném čase vznikají prakticky na dvoře v prostoru venkovním, protože zde probíhá rychlejší vysychání hliněné mazaniny. A nakonec ten ateliér, jak jsem říkal, protože se nachází v muzeu, tak lze ho navštěvovat prakticky celoročně, protože vedle ateliéru, jak jsem zmínil, se nachází komunitní centrum, kde se setkávají místní obyvatelé jako místní komunita, kde to muzeum působí, čili v Žarošicích, a taktéž lidé mají možnost nahlédnout do stálých expozic Muzea obce v Žarošicích. Takže nejenže vidí stále expozice Muzea obce v Žarošicích, můžou shlédnout galerii obce, kde probíhají tematické výstavy pod různými žánry, a nakonec můžou i nahlédnout trošičku do pokličku mého ateliéru Romana Muroně v Žarošicích. Vytvářím hliněné obrazy a používám k tomu víl. Vytvářím to technikou podle starých technologií hliněných omítek, které se prováděly na lidových stavbách. Takže to není keramika, ale je to prakticky vysušená hlína, která se barví do těch podob přírodními pigmenty, barevnými hlinkami. Výsledek je potom barevný obraz, který je v podstatě jenom vysušený na slunci. Inspiraci čerpám z prehistorických skalních maleb z pravěku, jak můžeme vidět, a moje výstava je situována ve dvorním traktu muzea a komunitního centra obce Žarošice. Tak teď se nacházíme v restaurátorském ateliéru, kde se restaurují polychromované dřevěné plastiky a také obrazy. Teď momentálně tady mám několik soch z jednoho oltáře na severní Moravě a teď jsou ještě nějaké k tomu oltáři ornamentální části. No a k této práci jsem se dostala takovým postupným vývojem, ač jsem jako původně neměla vyloženě zájem být restaurátorka, tak vzhledem tomu, že mě vždycky bavilo kreslit a malovat už od raného dětství, tak po gymnáziu jsem šla na výtvarný obor čeština výtvarka, teda na pedagogické fakultě, ale to jsem jako z různých důvodů opustila, ale věděla jsem, že je to pro mě jenom takový jako mezistádium a že stejně budu chtít se věnovat nějaké výtvarné činnosti. Takže jsem se nakonec dostala na Zlínskou školu umění, což byla taková vyšší odborná škola, a hned poté jsem se hlásila na Akademii výtvarných umění na obor kresby, ale už během přijímacích zkoušek mě nějak jako zařadili, dejme tomu, mezi restaurátory, takže poslední kolo talentových zkoušek jsem teda dělala už v ateliéru restaurování malířských děl. Takže moje práce nyní, nebo licence, kterou mám, je teď buď jednak na ty polychromované plastiky, jednak na nástěnné malby a jednak na závěsné obrazy. Takže je to poměrně široká škála toho, co mám vlastně, na co mám oprávnění, co mám dělat. Nejsem sochař, takže třeba například jako tyhle ty věci, které se dořezávají, tak na to si volám zase kolegy, kteří se věnují těm dřevořezbám. Takže je to vlastně i taková jako spolupráce mezi jednotlivýma oborama restaurátorskými. Takže to by bylo asi tak ve stručnosti vše, čemu já se věnuji. Ale samozřejmě ještě teda, protože mě baví neustále kreslit a malovat, tak tady určitě vidíte nějaké moje výtvory, nebo takový spíš jako jejich zlomek, takže občas se prostě nechám umluvit a někomu namaluju nějaký portrét nebo nakreslím, což mě taky velice těší. A dlouhá léta jsem se teda věnovala ještě ilustraci pro reklamní agentury, takže i taková jako počítačově zpracovaná jako kresba a tak, tak to je mi taky blízké. Takže to je moje práce. Jsem David Minařík. Věnuji se v abstraktní malbě. V řádku let. Moje malba je strukturovaná a dost podmíněná tím, že jsem studoval v Dánsku, kde abstraktní malba má historicky mnohem větší kontext. A odkazuju tak na dost často jejich umělce, jako je Askajol, Per Kirkeby a jiní skvělí jejich malíři.
své malbě se věnuju prostě hledání toho správného obrazu. Fungujícího jako vizuální aspekt nebo detail reality. Je to v rámci jako klasických těch principů, jak se dá zrcadlit prostě v abstraktní malbě od ideologických až přes jakoby politický kontext doby, náladu, stav věcí, materiálové hodnoty. Prostě malbě se věnuju před Královskou akademií, kterou jsem studoval na Ostravské univerzitě v fakultě umění u Františka Kovalovského. Tady se na druhou stranu věnuje dost výrazně jakoby konceptuálním vlivům. Tady jsme se rozešli. A malbě se věnuju v podstatě od svých, já nevím, 17 let nějak vážněji. Takže se používat pestřejší zpracování reality, takže používám pestré barvy, silné tahy, nesnažím se nic schovávat za šedé odstíny. Je to pro mě vlastně jakoby nějak ideologicky nepřípustný. Podle mě soud obraz má být jako jasně definovaný, pokud se bavím o abstraktním obrazu. V současné době jsem vlastně umělcem pod galerií Hans Alf v Kodani, kde budu mít výstavu v druhé polovině ledna, jestli se pamatuju správně. Kam teď teda vlastně na konci října musím odvést obrazy a pak se uvidí, jak to tam s tou instalací bude. V Česku budu vystavovat příští rok někdy na jaře v Ostravě. Mám pocit, že jsme se domlouvali na něčem v Praze, ale nepamatuju si to přesně. A potom jsem se domlouval na výstavu tady u Ježů v galerii u nás. Taky někdy na jaře. Takže jste všichni srdečně zváni. Jmenuji se Petr Horák. Jsem vyučený kameník a dělám sochy vlastně z takového samozvaneckého poslání jako samouk, nemá žádnou odbornou školní průpravu, ale věnuju se tomu od svých asi 19-20 let, je mě 43. Mám tu práci rád, dělám do všech možných materiálů, to je konkrétně pískovec, dělám do mramoru, do travertinu, zkoušel jsem i dřevo, ale je mě bližší kámen, mám rád tu práci, to odebírání samotné hmoty. Tady to je, dá se říct, momentálně aktuální věc, je to figurální tvorba, což není mě úplně vlastní, dělám spíš nějaké takové technicistní věci, dá se říct, dejme tomu abstraktní, dá se říct, že je to vlastně víceméně volná tvorba, pokud přijde nějaká konkrétní zakázka, snažím se s tím klientem nebo zadavatelem nějak domluvit, jak by to mělo vypadat, ale ve své vlastní tvorbě se věnuju hlavně svým představám nebo své vlastní myšlence, co s tím materiálem mám samotným provést, co, jak převést své myšlenky, své vnímání světa do materiálu. Tak, jak jsem řekl, i to dřevo je příjemné na opracování, ale je mě bližší kámen v tom principu odebírání té hmoty. Thank you.
Tak dobrý den, tak pojďte teda dál. Tak já se jmenuji Měsíček Tomáš a tady v této dílně tvořím jak sochařské, tak řezbářské práce, čili dělám i řemeslo, především řemeslnou tvorbu. Těch možností, co vytvářím, co se týká toho řemesla, tak je více různých druhů a především se jedná o takové ty podložky pod trofeje pro preparátory zvěře, různé světské náboženské motivy. A potom, co si kdo zadá, samozřejmě od sošek, reliefů, betlémů a různých dalších věcí, které si lidi přicházejí objednávat nebo zadávat, tak samozřejmě potom taky dělám svoje věci, které chci tvořit já a které mě nějakým způsobem naplňují spíše v té sochařské práci a mám z nich radost. Párkrát se mi povedly i nějaké veřejné zakázky, takže i v té sochařské sféře jsem něco málo udělal. A nejvíc, co mě teď poslední dobou naplňuje, tak jsou lidské tělo a především to dětské, protože mám dvě krásné děti, tady dcerku, kterou jsem hodněkrát stvárnil ve svých pracech a hodně se tomu věnuju, tady těm studijním věcem a hodně mě to zajímá, to lidské tělo. Především to dětské a jakým způsobem s tím pracovat. Samozřejmě se snažím to stvárňovat co nejpřesněji a snažím se tomu dávat prostě ten život. Řekneš nám, Majlinko, kde všude jsi stvárněna? Že stvárnici stvárněna, tady, a tady. Už asi nikde. A ještě tady. Dobrý den, vítám vás v tetovacím studiu u Lucie a když mám říct něco menšího v krátkosti o tetování nebo o umění tetováže, tak bych to formulovala v pár větách akorát tak, že zákazníci přijdou s příběhem, s myšlenkou, s představou a my tatéři jim vymyslíme motiv. Každý obrázek má nějaký význam. Kotva, páv, motýl, sloboda, rodina, štěstí, peníze, cokoliv, nebo rajdy, kočky, když si někdo dává pin-up. My jsme jenom jakoby zprostředkovatelé jejich myšlenek, jejich postoju k životu. A pak už jenom posíláme to tetování v podstatě, aby si žil svým životem. Dál se jakoby neprezentujeme, to je naše práce nebo něco podobného. To už si to samo dělá. Reklamu. Samo si to žije už dále svým životem. Motýly podobně. Milovníci koní. Tady ty presýpací hodiny s tu gotickou ženu nebo různé gejši. Vášeň. Milovníci motorek. Kojkapr zase znamená štěstí a peníze. A dostal jsem za úkol z toho spravit tetování, tak jsem si musela pořídit temnou věž, knížku, román, prečítat si to a z toho vlastně vytvořit motiv na tetování. Thank you.
vlastně prostor, na kterém se nacházíme a kde, který je otevřený v rámci otevřených ateliérů, je ateliér, který sdílí spolu 7 lidí. To, co já vlastně mám, nějaké ta škola, právě jak jsem zmiňoval Aleše Chalupy, tak vlastně spočíval v tom naučit se úplný základy, to znamená od kresby, od toho, jak se drží tuška, kresba, různé techniky kresby, malba, techniky malby a vlastně jsem se dostal i k sochařině. S tím, že to bylo často hodně vlastně jako zaměřené na tu realitu, kreslil a maloval se různé zátiší, postavy a tak dál. Ale jak je ostatně vidět z té současné mojí tvorby, protože tohle je současná jako tvorba, tak jsem se asi od toho nějakého realističtějšího projevu dostal úplně k rozvolněnému pojetí. I když zrovna tahle série, to jsou zátiší, někdo z toho vidí králíka, já myslím, že to je stůl, židle a kabát, a vlastně tak nějak podobně asi by se dala charakterizovat ta tvorba, některé jsou konkrétnější, že některé vidět, že židle stůl. Víc mi ale vlastně jde než o nějaký konkrétní zachycení té reality, tak mi jde o nějaké vyjádření nějakého pocitu. A jestliže k tomu můžu použít nějakým způsobem třeba zrovna interiér nebo zátiší a tak dále, protože to jsou spíš interiéry než zátiší, tak to použiju. No a potom ta další poloha ještě taková, jsou ty úplně volné abstrakce, že, které jsou za mnou. To jsou čistě vlastně emoce, mě baví hodně jako gestická malba, baví mě tak moc, že se dokonce omezím, abych dal jako průchod ničemu jako tak neškolenému, tak já jsem pravák, tak třeba tím malbám, já je maluji levou rukou, prostě proto, abych úplně nějakým způsobem dostal pryč ten to naučené, to, co vlastně ta pravá ruka v uvozovkách se naučila za tu dobu, ty tahy a tak dále, tak abych se dostal k nějaké takové větší surovosti, která mě na tom docela zajímá, protože mám dojem, že je taková možná opravdovější přístup, aspoň tak já to cítím, že není to jako pro každého, tak to je taková ta další část té mojí tvorby, prostě to gesto, ty barvy smíchané dohromady. Teďka teda hodně mi bavila ta černá. No a ještě pak je další poloha, to je vlastně vidět tady tak dole, která zahrnuje spíš, to jsou vlastně akvarely krajiny, je to takový záznam toho, kde se většinou vyskytnu. Občas kreslím sem tam, dělám akvarely z Krnova, odkud pocházím, potom taky Brno, okolí. Jsem rád venku ve volné krajině a těch příležitostí je naštěstí docela dost. Mám strašně rád Vysočinu, takže třeba tam se dá vzít sebou prostě jednoduše akvarel. Člověk to má u sebe a když mě něco chytne, tak vlastně nakreslí. Tak já vás vítám ve svém ateliéru, kde jsem docela krátce a já jsem tady tak jako vytáhla pár obrazů, něco ze starší tvorby, něco z nové tvorby. V podstatě třeba tyto dva obrazy jsou z období, kdy jsem se několik let zabývala prostě tím jako s industriálem a továrnama a nějakým jakoby opuštěnými prostory, takovými jako kontemplativními, kde mi šlo jako hodně o světlo a o atmosféru. A pak mám ještě takovou, jako kdyby dá se říct, v něčem opačnou rovinu tvorby, a to jsou třeba takovéto věci. To je spíš takový jakoby subjektivní symbolismus, který v podstatě vychází z nějaké jako filozofie, kdy já zdůrazňuji
jako důležitost principu dítěte, duše dítěte v dospělém člověku. A jsou nějakým způsobem ty obrazy autobiografický? Takže toto jsou vlastně jakoby kresby, které jsem dělala před lety. Dávám do nich nějaké jako příběhy. Tady krtečku jsem udělala jako celou sérii. Jsou tam taky vlastně ty industriály, mosty, o kterých jsem mluvila. Toto je taky nějaký architektonický prostor a je to jako jednoduše taková jakoby trošku subjektivní říše, trošku pohádková, jsou tam nějaký principy. A vzniká to vlastně, dá se říct, jako velkou měrou automaticky tyhle ty kresby. Pak jsem s nima začala pracovat jako víc v tom oleji a ve větším formátu. Jako další věc, co ještě výtvarně dělám, tak jsou street arty. Toto je vlastně takový jako artefakt, který používáme, máme takovou uměleckou skupinu street artovou, jmenujeme se Industrial. A vlastně toto funguje tak, že to upevníte na tu zeď a stříkáte přes ty perforované díry a vznikne vám tím záběrní kresba, kterou potom si kterou na zdi pracujete dál. Těch realizací přes tady tu šablonu bylo asi 5, částečně v galerii, částečně jako venku na různých místech. Dobré odpoledne, vítejte u nás v Umění osvobozuje. My jsme nestátní nezisková organizace, která si vytyčila za úkol stavět mosty mezi etnickými menšinami díky různým formám umění. Mé jméno je Kamil Truhlář, jsem předsedou tohoto spolku, máme 6 členů. Jeden člen je tady naše místopředsedkyně, Marie Salátová. A právě jsme velmi rádi, že dneska můžeme přivítat veřejnost právě na Den otevřených ateliérů, což je akce, která je financována z Fondu Evropské unie. Já bych rád předal tady slovo paní Marii Salátové, aby vám více řekla, jaké formy umění propagujeme. Zabýváme se všemi formami umění, ať už jde o výtvarné, které je převážně dnes, dále hudební, taneční. Aby tyto formy umění pasovaly dohromady, tak máme tady na to speciální poradkyni, paní Janu Urbanovou, která dříve pracovala v městě Brně jako architektka. A chceme vám představit její kompozici Guernica, která je... Podle článku od nového architekta o nebezpečích civilizace. A tento článek jsem dostala do ruky od architekta Denka Alanka, když dělali soutěž Expo Barcelona. A požádali mě, abych jim tam nakreslila návrh na 15-metrovou dělící, teda stěnu do haly. A pro ty rozměry se to těžko vystavuje, měla jsem to vystavený akorát na staroměstském nádraží, když byla akce Pepl on Pepl v 89., když se hrál krysař a tahlo se na Letnou k tomu kivadlu. A dnes je to vystaveno podruhé právě v prostorách našeho spolku na Pelikové 25. Takže kdykoliv by veřejnost chtěla zhlédnout zajímavé výstavy, tak my budeme vás informovat. Plánujeme výstavy právě od různých brněnských a cizích umělců, ať jsou z Kosova, ze Srbska nebo z jakékoliv další země. A vlastně chceme přes tyto formy umění dosáhnout spojení, rozšíření svobody individuální na svobodu společenskou, aby se tyto dva druhy svobody nepobyly zároveň. Tak to je ten hlavní náš vzkaz. Tak děkuji za pozornost a užijte se. Děkuju moc. Děkujeme. Tak moje obrázky jsou namalovanýma olejovýma barvama, olejma a mám ráda hodně barvy, takže na těch obrázkách vidět takovou fantazii dva v jednu. Thank you.
se nacházíme v ateliéru Michala Gabriela na Rybářské. Tady v tom prostoru byla původně fakulta výtvarných umění, ale ta už se odstěhovala a nám se tady podařilo pronajmout od VUT ateliéry. Původně vlastně pod záštitou Michala Gabriela, ale teď je tady skupina sochařů. Všichni ti sochaři, kteří to tady obsadili, tak jsou absolventi od Michala Gabriela z ateliéru. Právě se nacházíme v ateliéru Michala Šmerala a Martina Skalického. Tady jsme v ateliéru Viktora Paluše, je to ateliér a zároveň dílna. Tohle je ateliér Petra Bočka. Není to ateliér, je to spíš kovodílna. Tohle je náš společný ateliér Klaudie Korbeličové a Tomáše Pavlovské. Tak každý se zabýváme něčím jiným, já bych radši mluvil o sobě, než už to o Klaudii. Já se zabývám zhmotněním digitálních chyb, virtuálních, a právě zhmotněním do reálného fyzického prostředí pomocí 3D technologií a s tím spjatých prostředků, jako je 3D skenování, frézování a 3D tisk taky. A tady je pár ukázek, pár věcí, které zatím vzešly z té virtuální reality do té reality naší. Jedna z posledních prací je třeba tady, která je zrovna rozpracovaná, která je zrovna zmotněný virtuální jev zvaný datamoš, což je jeden z druhů takzvaných glitchů, ale v rozhraní videoformátu, takže tohleto je socha vznikla z videa, a na kterém teda byla mladá žena natočená jako model a souvisí s jinou sochou, která je třeba ještě vedle v ateliéru. Tak teď Klaudie. Takže zpracovávám různé témy, věnujem se třeba například architektuře, armádě,
sci-fi a nejakým nadčlovekom. A tieto témy vlastne spracovávam rôznymi materiálmi v rôznych veľkostiach, takže vždycky záleží od miesta, kde to vlastne inštalujem a od toho sa odvíjam. Teraz najnovšie sa venujem aj malbe znovu. Kto chce, tak nech príde na výstavy radšej. Budem rada. Alebo príde sa pozrieť osobne a môže nás navštíviť. Jo, rádi řekneme víc.